Jedním z nejčastějších dotazů, který za ty tři roky, co točím investiční bramboru, dostávám, je, v jaké měně investovat. V dolarech nebo v eurech? Je to dlouhodobé rozhodnutí, které se zdá jako naprosto zásadní, protože může mít velký dopad na to, kolik nakonec vyděláme. Stačí se podívat na grafy toho samého ETF v různých měnách. Spousta pozorných diváků si všimla, že návratnost ETF je jiná v dolarech, eurech a librách. Podívejme se například na graf vývoje akumulačního iShares Core S&P 500 ETF na webu Just ETF a to za celou dobu existence, čili od června 2013. V dolarech bychom naše investované prostředky zhodnotili o necelých 138%. Jenže kdybychom se tehdy rozhodli pro eura, zhodnotila by se naše investice o 188%. A v britských librách ještě o kousíček více. Na první pohled se tak zdá, že kdybychom v červnu 2013 investovali 100 tisíc, tak v dolarech vyděláme o zhruba 57 tisíc méně, než kdybychom si vybrali britskou libru nebo eura. Nebo snad ne? Je to samozřejmě chyták. Na první pohled se může zdát investice v dolarech nevýhodná a v librách velice lákavá. Ale když se ponoříme více do hloubky a povoláme na pomoc mocnou matematiku, Zjistíme, že bychom ve všech třech případech vydělali úplně stejně a měna nehrála nakonec ve zhodnocení vůbec žádnou roli. A tak se v této epizodě podíváme na výběr ETF z hlediska měny, přičem si probereme sexiznějící terminy jako měna podkladových aktiv, základní měna fondu, obchodní měna a měna zajištění. Řekneme si, co z toho je důležité a co naopak nehraje žádnou roli. A hádejte, jak vysoko je na stupnici důležitosti měna, ve které ETF nakupujete. Asi tak. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy, vítejte v investiční Bramboře. Když investujete do ETF, setkáte se s tím, že si jeho akcie můžete koupit v různých měnách. Například globální ETF na vyspělé trhy iShares Core MSCI World si můžete koupit na německé burze v eurech, na londýnské burze v librách a nebo dolarech a dokonce se v Mexiku obchoduje v mexických pesos nebo akcie mého oblíbence Vanguard FTSE, All World ETF se dají rovněž koupit v eurech, dolarech a librách. U většiny velkých ETF máme tedy na výběr, v jaké měně investovat. Konečná volba záleží samozřejmě i na tom, co má v nabídce váš broker, protože ne všichni broukři nabízejí akcie na všech burzách a tudíž i ve všech měnách. Důležité je zmínit, že se ve všech měnách jedná o ten samý ETF fond. Není to tak, že by existoval jeden Vanguard FTSE All World v eurech, další v librách, další v dolarech. Ne, je to pořád jedno a to samé ETF, jen se jeho akcie obchodují v různých měnách. Jsou to takzvané jiné třídy akcí. Mimochodem, dovolím si zde v suvku, akumulační a distribuční verze ETF jsou často jedno a to samé ETF, jen jde opět o jiné třídy akcí. Platí to pro většinu ucic ETF. Z hlediska poskytovatelů ETF to dává samozřejmě smysl. Na co mít několik fondů, které dělají úplně to samé a mít tak násobné poplatky, když můžou mít jeden fond a jen pro něj vystavit různé třídy akcí? Akcie toho samého ETF, tedy v závislosti na nabídce vašeho brokera, můžete kupovat v různých měnách. A tato měna je navzdory příkladu ze začátku videa irrelevantní a neurčuje, jakému kurzovému riziku jsme vystaveni. Než si to všechno dokážeme, musíme si ujasnit několik pojmů. Když investujeme do ETF, setkáme se totiž změnami na několika různých úrovních a měna, ve které obchodujete, je jenom jedna z nich a ještě k tomu není moc důležitá. Začneme s základní měnou fondu. Celý název mého oblíbeného ETF vypadá takto: Vanguard FTSE All World UCITS ETF závorka USD konec závorky accumulating. V názvu je zkrátka USD, která značí americké dolary. Toto je měna samotného ETF fondu, ne měna, ve které se obchodují jeho akcie. Setkal jsem se s tím, že mi diváci psali dotaz, proč investuju v dolarech a zmátli je právě dolary v názvu. Pravda je taková, že všechny etf nakupuju v eurech bez ohledu na základní měnu fondu. V základní měně fondu vede ETF své účetnictví, podává výkazy a vyplácí dividendy. Například, když má fond spočítat svou hodnotu, takzvaný NAV, Net Asset Value, a drží hromadu akcí v mnoha různých měnách, přepočítá to všechno na svou základní měnu. Přičemž základní měnu si fond vybírá tak, aby dávala smysl. ETF s globálním zaměřením, kde převažují americké akcie, bude mít základní měnu dolar. Oproti tomu ETF na evropské akcie bude mít nejspíš jako základní měnu euro, protože většina podkladových aktiv se bude obchodovat v eurech. Není to pravidlo, ale většinou to tak je. Základní měna fondu má naprosto minimální význam pro výběr ETF a nemá žádný vliv na jeho návratnost a na to, jakému kurzovému riziku jste vystaveni. Pokud máte například globální ETF se základní měnou euro a vaše domácí měna jsou eura, neznamená to, že nejste vystaveni kurzovému riziku. Protože to, co určuje vaše kurzové riziko, je měna podkladových aktiv. Podkladová aktiva jsou to, co ETF obsahuje, čili akcie nebo dluhopisy, které drží. iShares Core MSCI World je globální ETF a drží převážně americké akcie v dolarech, a to ze 69%. Nejvíce obchodů dělá a aktiv drží v dolarech, a tudíž dává smysl, aby základní měna fondu byla taky v dolarech. ETF však obsahuje taky 6% japonských akcí, které se obchodují v jenech, 4% britských akcí v librách a hromadu akcí z evropských trhů v eurech. Skrze investici do tohoto ETF jsme tak vystaveni celé řadě měn, nejenom základní měně fondu. Kurzové riziko můžete tedy velice zhruba určit podle toho, na jakých trzích ETF investuje, čili podle geografického rozložení. Komplikuje se to však tím, že samotné akciové firmy jsou často globální a podnikají po celém světě a v celé řadě dalších měn. Například Toyota je japonská firma, ale příjmy nemá pouze v jenech. Velkou část svého biznisu dělá v Severní Americe, Evropě a zbytku Asie. Bude mít tedy příjmy v dolarech, eurech, čínských remnimby a indické rupii. Toyota je tedy vystavena kurzovému riziku všech těchto měn a my jako její vlastníci skrze ETF jsme zprostředkovaně těmto rizikům vystaveni taky. Měna podkladových aktiv hraje při výběru ETF velkou roli, protože je to prakticky rozhodnutí o tom, na jakých trzích budeme investovat a tudíž jakému kurzovému riziku budeme vystaveni vzhledem ke své domácí měně. Takže zatímco základní měna fondů neurčuje naše kurzové riziko, Měna podkladových aktiv a to, kde akciové firmy dělají biznis, naopak rozhoduje o všem. Důležité je uvědomit si, že takto získáváme diverzifikaci skrze různé měny. Jestliže nějaká měna oslabí vůči jiné, tak firmy, které v ní podnikají, budou mít horší hospodářské výsledky. Automaticky to ale znamená, že ta druhá měna posílila a firmy, které podnikají v ní, budou mít naopak lepší výsledky. Vždycky je na tom nějaká měna lépe, jiná hůře, a právě díky globální diverzifikaci s podkladovými aktivy v různých měnách snižujeme riziko, že budeme mít investice jen v jedné měně, které se dlouhodobě nebude dařit. Poslední je měna zajištění currency hedging. Někteří investoři si nepřejí být vystaveni fluktuací měn, a tak pro ně vznikly ETF se zajištěním do jejich domácí měny. U akciových ETF, do kterých investujete dlouhodobě, Nedává měnové zajištění moc velký smysl, protože za prvé zvyšuje poplatky a za druhé nemáme jistotu, že se vyplatí. U dluhopisových ETF dává měnové zajištění velký smysl, protože u dluhopisů nám jde o jejich relativně větší stabilitu oproti akcím a právě měnový kurz může tuto stabilitu narušit. Každopádně, pokud je vaše domácí měna euro, například pro Slováky či Čechy pracující v zahraničí, tak u dluhopisových ETF volte ty se zajištěním do eura. U akciových ETF je to čistě na vás, jak moc vás kurz nervuje. Ale pokud při dlouhodobém investování zvládnete propady trhu, tak byste měli být schopni zvládnout i fluktuace měn. Pro nás, kteří žijeme v Česku a potřebujeme české koruny, bohužel žádné ETF zajištěné do korun neexistuje. Kdo chce měnové zajištění, ten si ho musí složitě zařídit sám, případně využít služeb, které ho nabízejí jako například portu. Vraťme se ale k měně, ve které nakupujeme ETF. Ta je navzdory tomu, co si většina investorů myslí, zcela nedůležitá. Abychom si to dokázali, musíme si na pomoc bohužel přizvat všemi oblíbenou a milovanou matematiku. Takže nažavte své mozky, kalkulačky, pozornost a jdeme počítat. Jako příklad jsem si vybral iShares Core MSCI World ETF. Jeho návratnost od června 2013 do konce června 2023 byla v eurech. Plus 188,32%. To je slušné, protože jsme investovanou částku skoro strojnásobili. V dolarech je to ale úplně jiný obrázek. Za to samé období bychom částku v dolarech zhodnotili jen o necelých 138% a oproti euru bychom vydělali o 50% méně. Ale pouze domněle. Během těchto deseti let se totiž změnil kurz jak dolaru, tak eura, tak české koruny a když se všechno přepočítá na stejnou měnu, zjistíte, že byl vydělek úplně stejný. Schválně. V červnu 2013 máme 100 000 korun a máme možnost investovat jak v eurech, tak v dolarech. Kurz je 25,68 korun za euro a za našich 100 000 korun tedy dostaneme 3894 eur. Kurs koruny a dolaru je 19,43 a v dolarech za ty samé koruny dostaneme 5145,36 dolarů. Toto jsou skutečné historické kurzy pro 10.6.2013, za jakých bychom mohli tehdy směnit. Minus poplatky za směnu samozřejmě. Pokud bychom se rozhodli pro eura, tak by se nám investovaných 3894 eur zhodnotilo do 26.6.2023 o 188% na 11227 227 eur. Pokud bychom se rozhodli pro dolary, našich 5145 dolarů by se za 10 let zhodnotilo o necelých 138% na 12237 237 dolarů. V tuhle chvíli chceme buď realizovat zisk, nebo si jen spočítat, jak na tom jsme v korunách. Dne 26.6.2023 bychom mohli 11 227 eur směnit při kurzu 23,65 na 265 584 korun českých. Což při počáteční investici dělá v korunách celkové zhodnocení zhruba 165,5%. A to samé v dolarech. 12 237 dolarů můžeme při kurzu 21,668 směnit celkem na 265 155 korun. Což dělá zhodnocení v českých korunách 165%. Oh, to je ale skoro úplně ta samá částka a zhodnocení jako v předchozím případě. Plus minus pár kaček podle toho, jak je kurz zrovna v tu danou chvíli. Jak vidíte, je tedy úplně jedno, jestli jsme investovali v eurech nebo dolarech. Doměle vyšší návratnost v eurech byla snížena tím, že posílila koruna a za naše eura jsme dostali při prodeji méně korun, než když jsme nakupovali. U dolarů je to zase přesně obráceně. Při nákupu jsme měli levný dolar za 19 korun 43 haléřů a při prodeji nám pomohlo oslabení koruny, kdy jeden dolar vyšel už na 21 korun 66 haléřů. Když tedy všechno přepočítáme podle příslušných kurzů v den nákupu a v den prodeje na stejnou měnu, dosáhneme naprosto stejného zhodnocení v korunách. Měna, ve které ETF obchodujeme, nehrála tedy z hlediska kurzového rizika vůbec žádnou roli. Měna však hraje roli z hlediska poplatku za směnu. To je náklad, který ubírá z našeho majetku a pokud ho dokážeme obejít nebo snížit, dosáhneme lepšího výsledku. Například pokud máte příjmy v eurech, dává pro vás smysl nakupovat ETF v eurech a neplatit poplatky za směnu na dolary a zpátky. Pokud máte příjmy v českých korunách, pak jde o to, na kterou měnu dokážete levněji směnit. Například pokud investujete na Degiru, máte převod mezi korunami a eury oběma směry za středový kurz bez poplatků a dává tedy smysl investovat v eurech. U jiných brokerů je poplatek stejný pro všechny měny a je tedy úplně jedno, jestli investujete v dolarech či v eurech. Měnu tedy vybírejte podle toho, abyste nemuseli zbytečně směňovat a když už, tak, aby vás to vyšlo co nejlevněji. Na závěr krátká rekapitulace. O tom, jakému kurzovému riziku jsme vystaveni, rozhoduje hlavně složení podkladových aktiv, čili na jakých trzích vybrané ETF investuje. Základní měna fondu je irrelevantní, protože je to jen zúčtovací jednotka. Obchodní měna, za kterou ETF nakupujeme a prodáváme, opět nehraje vůbec žádnou roli, protože při přepočtu na stejnou měnu vyděláme nakonec úplně stejně. Jediné, na co si je třeba dávat pozor, jsou poplatky za směnu. A hedging? Měnové zajištění je u dlouhodobých investic do akcí zpravidla nedůležité, u dluhopisových ETF je naopak důležité, jen bohužel neexistuje žádné dluhopisové ETF zajištěné do českých korun. Kde najdete všechny tyto údaje? Zpravidla ve fact sheetu k danému ETF, což je informační leták. Ten si můžete stáhnout na stránce poskytovatele nebo třeba na webu justetf.com, který je obrovský pomocník při analýze ETF a obsahuje hromadu údajů přehledně na jednom místě. Nakonec spousta screenshotů v tomto videu je právě z webu justetf.com a hromadu informací jsem zjistil v jejich článku o měnovém riziku ETF. -ek. Dále jsem čerpal ze skvělého webu bankeronwheels.com s článku na stejnou tématiku. Na oba články hodím odkaz dolů pod video. Pokud vám má videa pomáhají a chcete mě podpořit v další tvorbě, zvažte přidání do členské sekce na Buy Me a Coffee, kde za 4 eura měsíčně získáte dřívější přístup k novým videím, celou řadu bonusových videí navíc a pravidelné měsíční updaty mého portfolia. Odkaz na členskou sekci najdete pod videem. Díky za podporu a za sledování a pamatujte, kdo umí zacházet s penězi, ten prožije bohatší život. Uvidíme se v příštím videu. Bye bye!